Po další době zase tady u nás doma vydá nožíků tady ze stolu blízka. Mám tady dneska dva nože, nožíře stejného od Wildy Pokludy, od Lamy. Ten první nůž, tady ten klon Rad 3, ten už jsem měl sebou v lese a ukazoval jsem ho, ale bez pouzdra a ne zblízka. Ten si nechám za chvilku. Tady mám nůž, který jsem netrpělivě očekával, protože jsem byl strašně zvědavý, jak vyjde. A sice je to klon nože z Kukumbuštu, který vyrobil pro Morše Kochanského, kanadského guru bushcraftu vlastně, Rod Garcia před lety. Je to dělaný podle obrázku nebo podle videa, rozměrově identický, pokud možno, akorát materiál je, myslím si, tady lepší, co se týče čepele, je to z RVL 34 a ručka je taková trošku zvláštní, chtěl jsem mít tu barvu takovou výraznou, když se třeba ztratí ten nůž nebo tak, ale hlavně se mi to líbilo na tom originálu. Scháněl jsem červenou nebo nějakou barevnou, takhle podobně mikartu, o tloušťce tady toho té ručky, bohužel se mi to nepodařilo sehnat, scháněl jsem G10, to bylo to samý, takže nakonec se mi podařilo sehnat tady ty vrstvený dýhy. Je to lepen pod tlakem bukový dýhy, přírodní a červeně nabarvené, zlisovaný prostě s nějakým pojivem z pryskyřicí a je to na tu tloušku 8 mm, je tam 15 vrstev, takže to nejsou ani půlmilitrový dýhy. Vypadá to celkem pěkně, nebo ne celkem, vypadá to výborně, bych řekl, a myslím si, že to bude mít ty dobré vlastnosti. Pak jsem zvolil tady po dohodě s Wildou ty dutý nity, které jsou na originále buď 3 a 2 pevný, anebo je to obráceně. Mně se zdálo praktický právě, aby ten dutej byl tady, protože když bych se tady dával šňůrku, tak proč ho mít tady až daleko, že to byla blbost. Odlehčí to trochu ten nůž, jsem na to ujetý, já vím, že třeba, nevím, no, mně se to líbí prostě poslední dobou víc a víc ty dutý nity, nebo trojbičkový, jak se tomu správně říká, abych nemluvil jako nějak příliš laicky. Výbrus to má skandinávský, opravdu do nuly vybroušený, to se nedá jako, to teda to obrovskou práci, tam není 10 milimetrů nějaká fazeta, to je opravdu, myslím, že Skandinávci by měli jít na vyučenou k Wildovi, nebo ještě znám jedno nožíře Igora Hryce, který na tom Woodlorderu mi udělal stejně výborný ten výbrus a taky si myslím, že to dalo práci. Takže ten nožík je, jak říkám, klon nože, který nosil nebo nosí ještě Moř Kochanský, dneska už je to starý pán a píchnul jsem se tady, jen tak jsem zavadil o tu špičku, je to strašně ostrý. Je to starý pán, který ten už pořád nosí ho na krku na těch videích, jestli někdo se třeba dívá na ty videa. A je to taková finka vlastně s příložkama, jak říká vždycky Black tady těm nožům, vylepšená, nebo já bych řekl prostě ještě vybavená tady tím koncem, který není běžný u nožů, ale viděl jsem to třeba ještě u jedné firmy, nespomenu si přesně na to jméno. Je to dělaný tak, aby se to třeba mohlo nějakým úderem zapíchnout nebo něco dělat s tím nožem prostě s loukem tady do té strany, nebo naopak tím nožem třeba, viděl jsem s tím zatloukat řebíčky nebo řebíky, no nevím, jestli to budu takhle rasovat, ale prostě se mi to tam líbilo, možná, že si s tím rozlousknu nějaký lískový oříšky, kterých je teďka všude venku hodně, ale prostě zdá se mi to, že by se to dalo použít na ledacos. Ten nůž má ještě na té ručce fíber červený, protože se mi nepodařilo sehnat silnější než 8 mm to dřevovrstvený a já jsem chtěl, aby to bylo opravdu podobný nebo hodně identický s tím originálem, takže to Wilda dohnal tím červeným fíbrem, takže ten rozměr je opravdu stejný jako toho originálu. Nožík zvážíme. To 89 gramů, to je takový průměr na tyhle nože.
tam prostě určitá váha je té hmoty, že jo, to je jasný, nebo toho vrstevného dřeva a tady toho konce a zase je to odlehčený tady těma otvorama pro ty trubky a pro ty nity. Je to váha prostě taková poměrná do těch 20 deka, si myslím, že je to v pohodě. Ještě ho změřím na dílku. Nožík má 10 cm čepel a 11,3 zhruba s tím koncem ručku. Co se týče ergonomických tvarů té rukojeti, tak jsou jednoduchý, ale osvědčený, prakticky lehce vytvarovaný ve všech směrech. Musím si dávat pozor, víte, že lehce krvácím. A jsou vytvarovaný ve všech směrech a perfektně to padne do ruky. Beru si ho dneska do práce, až budu mít čas, tak mě tam čeká hromada těch zdevastovaných násad od košťat a budu řezat, abych zjistil to, co už vím teďka, že ten už asi bude sedět dobře v ruce, nic tam netlačí. Tady ten dutý nit je přesně na místě, kde mám prst, takže to vůbec jako necítím tam. Řezat bude asi dobře, už jsem tady zkoušel s ním šmikat do papíru. Musím si přes tu kameru dávat pozor, abych si nesetnul prst, protože je to opravdu břitva. Takže ještě jednou takhle zblízka je to nožík napodobenina, nebo to je takový ošklivý slovo, napodobenina, spíš klon nože Roda Garcie, který nosí Mars Kochanský a nůž se jmenuje Skookum Boštul. Skookum, já si pamatuju, že Skookum byl pejsek v románu Rolf Zálesák od Ernsta Thompsona Seatona a měl ho ten Quanap, ten Indián, takže možná, že to je podle toho, nevím. Nezkoumal jsem to. Je to prostě vynikající práce, koukal jsem, přiznám se na to lupou, jako dívám se na nože lupou, než bych byl nějaký prostě šťoural, ale líbí se mi to, když to je naprosto sedí v ruce a má to veškeré ty technické věci tam, kde mají být. A tuhle je už bezchybný, absolutně prostě vytvarovaný, souměrně všechno naostřený perfektně, nelze mu vytknout vůbec nic. Jediná věc, kterou mu vytknu, je to, že nemám na něj pouzdro, ale to je moje záležitost. Já si chci udělat pouzdro podobný, jako je na tom originále, sice na krk, nevím, jestli jsou únosy na krku zrovna, ale nebude to stejný, já neumím dělat ty pouzdra z toho skandinávského typu, ty tolcový, které jsou sešívané vzadu, ale udělám něco podobného, budu se snažit teda a těším se, až ho vezmu ven a prostě natočím třeba nějaký video ještě opravdu v přírodě, kam patří ten nůž. Takže to je Skookum Boštul od Wildy Pokludy, od Lamy. Myslím si, že od originálu je lepší od ten materiál, co ta RVLka, já ji mám rád prostě, protože když se dělá s potravinama nebo tak je to dobrý materiál. No a druhý nožík, ten mám tady před sebou, to je klon Rad 3, už jsem ji měl venku taky. Měl jsem ji v lese, je to napodobenina, nebo klon teda nože do známého, zase hodně lepší od originálu v tom, že je masivnější, líp se drží, měl jsem ten originál, ta ručka mi přišla dost útlá, i ten materiál té čepele, tady to je 5, myslím, no možná i přes, ale tím, že to je broušený ze zhora úplně prostě do nuly téměř a tady do špičky brany, tak to není ani zase tak nějak extra těžký, ale je to masivní už prostě, pořídil jsem si ho, protože nic takového nemám, co bych měl bezúdržbového, aby tam byla teda umělá hmota a nerezový materiál, je to RVL 34 a potom tady to pouzdro od prapora, který vlastně taky téměř žádnou držbu nepotřebuje. Zvolil jsem tady ten klip zezadu, protože se mi to zdálo praktický.
může se to připnout na baťoch, na opasek a tak dále. Je to jednoduchý a myslím, že to účel splní. Já ten nožík taky ještě zvážím a změřím. Je to jako s batolatama. Počkej, radši zapnu. Tak. 230, ten je těžší než ten z Kukumbuštu, nejsi co divit, protože je to masivní kudla. Nebál bych se s ní dělat práci, kterou běžně s nožem nedělám. Rozměrově to změřím, ale myslím si, že každý, kdo měl v ruce tu ratku, tak ty rozměry zná. Zase 10 cm je to celkově ta čepel, tady se odečte ten choil a je tam ta část řezací, tak ta je zhruba 9 cm a ručka má 11 necelých, 10, 8 asi a zase tady ten konec, který umožňuje jako podobně u toho předchozího nože, ale zase jiným systémem, třeba vést tady nějaký údery něčím nebo něco rozbít nebo prostě si s tím pomoct s tím koncem. Ručka je s černými karty, je tam červený fibr, už je omatlaný, protože jsem ho měl v lese a vezl jsem s ním. Takže to nebudu nosit dříví do lesa, ukážu. Prostě ty nože jsou nabroušený perfektně, já si s tím práci jsem rád, protože nemám potom s tím práci já. Takže tohle je klon nože Rad 3, chronicky známýho a hodně používaného nejenom u nás, ale i ve světě. Klon od Wildy Pokludy. A ještě jednou tam přidám tady ten nožík. Pustím se asi velice brzo do pouzdra a věřím, že v blízké době se představím někde při práci v lese.